Ahoj, tady je Xerotáta, takže Brundijs a já mám pro vás připravené další video a to s názhodném, šeskovým německým TDčkem to je taková ta papírová příšera s tím zahnutým zobákem dopředu. někdy mám pocit, jestli, jestli to jeho dělo není taková nějaká odrážecí noha nebo nějaký tykadlo na vysávání, takový vysavač to je a měli jsme tady tři těžké tanky, bylo to na, na pátém, šestém týru a opět ve finále šlo o situaci 1 versus 4, což tím názorném jako nebývá úplně časté, aby se to takto vyřešilo, i když musím říct, že to nebylo zase tak úplně, úplně těžké. u mě je to spíš otázkou náhody než nějakého, než nějakého umění. A ono je to vidět i tady, zase na tom střílení. Já mám ty ruce švidravý, já nevím, jestli si s tou myší poskakuju po tom stole, nebo co tam dělám. já už jsem mohl mít minimálně jednu ráno, a zatím nic. Ale nevadí, čas hornu ještě přijde. A tady už se mi konečně podaří dát jednu ránu. Ty naše těžké tanky, ty tam jako někde napravo se přestřelují s jejich těžkýma tankama. A teď si všimněte, tadyhle je t 34 -85, to je KV-2 naproti za tím šutrákem. Jo, protože ta, ta, bude fakt zajímavá pro ten, pro ten, pro to video, pro ten příběh té bitvy. Pomalinku ty dva tanky tam jsou na tom docela dobře a pomalinku ale umírají ty naše těžké tanky. Jo. To KV1 už tam chcíplo. Obě dvě ty další kávečka, se tam snaží píkovat. A tak jsem jim psal, ať, ať jdou zpátky, že já nemůžu střílet, tak oni to v celku pochopili. Jo. takže tady jsem si teďko vystřelil krásně šup. Jo, kdyby to pochopili dřív, tak jsem si tam mohl něco zastřílet, ale dobrý budíš. A opět ta bitva jakoby nebyla, ono když kempíte, tak co je na tom dramatického. Většinou bitvu, většinou celou tu bitvu nic neděláte, kempíte, občas něco zabijete, anebo nezabijete, když jsou za těma kamenama, pak všichni nadávají, ale tady se to v celku povedlo, a je to 3-3, takže ještě člověk není nějaký ani naštvaný nebo nervózní, že by to mohlo dopadnout dobře nebo špatně, jo, ale e, ta situace se relativně rychle změní. Co je dobré u tohoto, Tanku on má slušný kamobonus, který ještě v té hře bez pochyby využiju a je poměrně rychlej a samozřejmě ta deprese, kterou má, ta se, ta se taky hodí i když tento krátkou podivu jsem ji až tak moc nevyužil ale jeden okamžik tam byl, i když jsem si zrovna při něm nevystřelil tak. a teď jste si všimli, že tam byl stav než jsem zabil ten tank, 1 vs 4 ten náš poslední tank chcípnul dřív, než já jsem zabil, zabil toho tanka takže prvního nepřítele mám za sebou a teď tady to VK začne m, asi kepovat bázi, pokud vím, já jsem se tam někde ukázal, tak jsem se radši odspotnul. Nikde nikdo, nikdo nic nevidí. A teď si říkám, co s tím? Jo, zase ty situace m, m, nejsem zvyklý řešit úplně každou bitvu, zvlášť s tuhletím papírem. Od toho máme jiné mistry v republice a tam, tamhle se kepuje to Ačko, tak si říkám, no tak v tom křovíku, v křovíčku tam už mě čekali, no tak to zkusím tady, třeba ho uvidím a, a vystřelím si do něj. Nik, nikde nikdo, no takový divný, no ale spotla se mi tady na proxy ta KV2, tak si říkám, kudy na ní. No, jsem to jeden proti jednomu, ale to nemusí trvat dlouho. Někde jsou tam ještě dvě, dva těžké tanky, minimálně to VKčko tady někde bude blízko a táhle taky, že bylo. Tady zase ruce švědraví promrhali příležitost, ale dal jsem si tady ránu a říkal jsem si, jo, tak toho už dám, no tak ho nějakou schytám nebo něco. Taká V2 po mně jela rychlostí svou vlastní. Takže jsem se nebál, že bych ji ujel a furt jsem čekal nějakou ránu zezadu, že přilítne héčko, pléska skončí hra. A zatím dobrý, zatím dobrý, nikde nikdo se neobjevoval, ta KV2 byla tady, takže tady s tou depresí jsem si říkal, že tam něco plesknu, tak jsem vyhnal polární lišky, ale naštěstí ta KV2 taky. A mně se jí podařilo zabít, dal jsem si tam adrenalin pro jistotu, kdybych zase něco netrefil, tak ať mám víc času. A jel jsem kepnout to Ačko, protože ty body na bázích zkrátka utíkaly. Takže už mám třetího zabitýho. Zbývá poslední, ale já vůbec nevím, kde je. Já fakt vůbec nevím, kde je. A jsem si jednu takhle pro jistotu, i když si myslím, že kdyby tam někdo byl, tak už jsem byl dávno mrtvej, tak kepnuli, kepnuli, jsme si Ačko a říkal jsem si, no tak ještě to Bčko, a uvidíme, no buď mi přiletí nějaká rána, nebo se mi někdo někde spotne. Jo. A tady jedu okolo toho šutru a teďko zprava se tam takhle krásně spotla ta KV2, a to je ta KV2, kterou jsem já tam měl za tím šutrem a která tam stála úplně od začátku. On je ještě opřený o ten kamen, tak jsem si ho tady jsem do něj... Jo, a on nemůže dozadu. Jo? Tak jsem mu dal druhou a já jsem za jedním kržem a ještě za tím stromem. On mě vůbec nevidí. Naběhla mi síť. Jo, takže takhle jsem si krásně tady dorazil, jedna verzu čtyři, jo, v celku byli na mě hodný, takže se mi to povedlo, Udělalo mi to samozřejmě radost s kůdle plechovkou, bylo za to pěkný. Mko byl tadyhle výsledky týmu, takže tam u nich hlavně zahrálo to VK, -čko. to bylo, to bylo docela dobrý. Já jsem si nastřílel, no a ty naši tady něco tak nějak si postatovali, takže, takže, takže tak. Jestli se vám video líbilo, dejte like a pokud nám zachováte přízeň, tak třeba ještě něco vymyslíme. Tak ať to pálí, mějte se hezky a ahoj.